Nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Lucie Zedničková. Zedničko, a vy jste jistě tady tu moji přednášku ocenila o tom, jak se nemůže chodit na zkoušky. Protože, ocenila, protože... ale já hlavně oceňuji, že jste hrozně vtipnej, mě to baví vás poslouchat. Tak možná jste z takových poměrů, kde moc vtipu není, to se stává lidem. Protože já někdy někomu řeknu dobrý den a on se rozesměje a řekne, to byla bomba, a já říkám, to spíš vypadá, že žijete v takovým smutným prostředí. Ale to vy ne, ne. Ne, já žiju ve veselém prostředí. Já bych řekl, že jo, a s takovým relativně spokojeným a šťastným. Máte dětičky, že jo, o ty se staráte. Přesně tak. Jsem na to koukal, že vy jste taková ta matka, co se stará úplně do mrtě. No, ale... Jakože jezdíte s těma dětma do kroužků a to. Tak, takhle, kolik jim je? No, se synem už nejezdím do kroužku, ten už jezdí sám. Ten už jezdí sám? Ten si teď ode mě půjčuje auto, protože... No to se nám chtěl říct, oni ty děti potom v určitým věku odejdou. Já vím, je dobrý s tím, takhle, je to lepší, než když zůstanou. Ale třeba v Itálii synové hodně dlouho zůstávají. Ano, ano. To jsem to, jako... Těm se říká nějak papánek, mamánek. No a tam je to úplně normální. A já si myslím, že to není zdravý. Já si myslím, že v určitém věku by se měli osamostatnit. Ono takhle, s prodloužením lidského věku se někde prodloužila i doba těch dětí, co jsou doma. Takže některý jsou do 45 doma. Takhle. Dokud ten rodič dejchá za nějakou penzi, proč ho opouštět? No a když pak je i nemocnej nebo dementní, tak těm dětem to nemusí vadit, protože oni převezmou ty peníze a nějak hospodaří i za ty rodiče. S tím je třeba dneska počítat. No a kolik je synovi? Synovi teď bude 20. No tak to už s ním nebudete moc jezdit. A ne, ten už jezdí sám, udělal úspěšně řidičák, což je důležitý. No. A protože studuje klavír teď, tak pořád tahá, půjčuje si moje auto a tahá ty obrovské klávesy. Jsem říkala, kdyby si studoval, je to těžký a on to pořád někde vláčí a nakládá to do auta a zase vykládá a u toho strašně se vzteká, protože občas spěchá, tak mu něco spadne a tak a furt to tak vláčí. Tak jsem říkala, vidíš, kdyby si dělal flétnu, tak chodí s kufříčkem. Já vím, ale flétna, tak to je divný, ne? No, je to divný, no. Jako, umíte si představit mejdan s flétnou? Ale s takovým saxofonem si to umím představit. To už jde, ale já vždycky, když šlo o hudební nástroj, kdybych já měl ten dar a mohl dělat muziku, tak bych si vybral nástroj, který je použitelný na večírku. Kytara je ideál, samozřejmě. Začal s kytarou v 5 letech. A začal tak proto, to vlastně moje mamka mu koupila... K narozeninám, myslím, no pod tom to je jednomu, prostě koupila kytaru a říkala, Mikuláši, když budeš hrát na kytaru, tak se ti na to budou dobře balit holky, protože vždycky na takových těch táborácích a těch školních... Mě to nemusíte popisovat. Jo, hrajete na kytaru taky. Ne, já jsem vždycky dělal takový rádio a tyhle kytaristi pak ty holky odvedli a... No, takže... Já jsem si pak povídal do zdi sám. Ale víte, co mě zaujalo, tak vy máte už třetího partnera teďko, že jo? Ano. A... Jako myslíte? No životního. Jako. Od kdy, jo, takhle. No od kdy? Myslím, no, jako od narození. Od narození, jako... Víte, kolik se jich v pubertě měl? Ne, já myslím partnera, jo, tak... nemyslím jako známost. Nemyslím ty večírky s kytarou. No ne, no jako... Myslím trvalý vztahy takový. A já jsem nikdy neměla jako vztahy nějaký, jako třeba na jednu noc, nebo nějaký týden, nebo... Ne, to já nebo nemyslel. Tak jak jste noc... to myslel? Počkejte, něco na jednu noc ani bych nenazýval vztahem. Dobře. To jako... To by cesta s taxikářem byla výlet v Turán. Ale... To jsem nemyslel, já myslel takový ten trvalejší vztah. Ne, já vás zlobím, ano. Já to přesahuje třeba, jo. Nevím, měsíc soužití. A je v tom takový to společný soužití, to znamená, že spolu žijete jaksi s tím nekonečným pokusem, že už spolu budete žít pořád a pak se to trošku někde pokazí, no tak
se já začne. Já jsem měla vždycky, že je to jako na pořád a pak se to nějak pokazilo. No, to tak je normální. No, všichni si myslí, že to je na pořád, pak se to trošku pokazí někdy a musí se to zkusit znova. Ale ne, ale mě zaujalo, vy jste jednak měla vždycky mladšího partnera, to mě zaujalo. Ne? No tak bylo nějaký období asi kdy ne, ale jinak často jsem měla mladšího partnera. Ne? Jsou starší všichni? Všichni ne, ale třeba... Takhle, můj zajímá mě, jestli některý byl starší, to nechme bejt, ale většinově jako? Ne, většinově byli starší a teďka menšinově mám partnera mladšího. Teďko, a ten předtím? Ten byl taky mladší. Taky mladší. A ten před ním? Ten byl starší. Ten už byl starší, o kolik? No tak o 3-4 roky. Aha, no tak to. Čili poslední dva jsou to vlastně. Tak. No a jako to na tom chraň pánbu, to je svým způsobem obdivuhodný dokonce, ale tenhle ještě mladší, než byl tam ten mladší. Jaroušku? Ano. Ty jsi tady. Jo, vy děláte, že jste ho tady náhodně objevila. Ne. To určitě ne, já jsem jenom nevěděla, kde sedí. Protože já nemám brejla a nevidím. Já vás vidím ještě, ale do první řady... Ne, ale ne, nejde o něj, tak to si pamatujete snad, ne? Ano, je ještě mladší než ten, ano, je mladší. No. Jsme o 10 let. No, takhle, jsme než co? My máme mezi sebou rozdíl. Vy máte, ano, takhle, já myslím, abyste mě nepočítala jeho od tam toho. Jako, o kolik jsou oni od sebe, mě je jedno. To mě taky. Jo, no, o kolik? Já neumím počítat. No, plus minus. Autobus. No, ale plus minus. Ne, ale tak je vidět, že to vás ctí na druhou stranu, že jo? To já nevím, mě je to jedno. No to no chápu, že vám to jedno, ale je to jaksi zajímavý a... No a proč se na to ptáte? No protože mě to zaujalo. No tak super. A vy jste hádavá? Ne. Ne. Já se neumím, já se k smrti nerada hádám, já totiž nejsem pohotová a neumím jako argumentovat, vlastně nemám ráda ten hovor, kdy se lidi trumfují argumentama. Tahle ta poloha jako to nevyhovuje, nemám to ráda. Ale tak něco vás někdy naštve, stane se to, ne? Tak to řeknu, ale když má jako dojít do konfliktu, já se radši stáhnu a myslím si svý. Čili vy jste vlastně velkorysa? Asi jo. A proč jste se rozcházela s těma předchozíma? Tak ten bývalej, ten se rozešel se mnou. Jo, takhle, podívejme na grázla. A s mým mužem, se kterým teda mám dvě děti, tak jsme prostě měli problémy, které neměly řešení, takže tohle to vlastně byla jediná možnost. No tak něco vám vadí někdy asi, ne? Samozřejmě, někdy mi občas něco vadí, no. Něco, jo. A zhruba tak co to jako... A já vám to neřeknu. No ne, ale tak já myslel jako jenom obecně, abyste to řekla. Já nemyslím konkrétně, že mě budete popisovat něco. Tak už jsem se lekla. Ne. Obecně, co mi vadí, obecně... U muže teda, jako u partnera. Právě asi, když se za každou cenu stojí jako takový to, že když člověk neumí ustoupit, neumí prostě jít do nějakého kompromisu, tak to mě třeba vadí. No a vy máte jakou představu třeba, dejme tomu, já si to neumím představit, dejme tomu, že bychom žili spolu, dejme tomu. Ale já vás vůbec neznám. Ne, vůbec. To je jenom dejme tomu, jako no, to je taková říct, jako nehrňte se do toho jako nějak napevno. Jaký byste měla takový základní očekávání, abych já věděl vlastně, co mě čeká. Dejme tomu bydlení. Máte nějakou představu, že bych měl být doma nějaký kvantum času, nebo takhle bych nemusel být doma vůbec? Takhle já vůbec neuvažuji. Ne, ale co kdyby teda jsme spolu žili a já jsem byl doma jenom jeden den v týdnu?
Tak a ten zbytek byste byl kde? Já nevím. Tak kdyby to mělo nějaký. Pracovně bych byl pryč. No. No, tak co by se dalo dělat? Tak to by vám nevadilo. Ne. Vám by se po mně nestejskalo? Stejskalo? No a to byste neměla tendenci říct, proč seš pořád pryč? Proč tolik pracuješ a nejseš víc se mnou? Tak kdybych věděla, že vy jste šťastný, že vás ta práce naplňuje a baví a že to má nějaký smysl, tak to tak jo. Je. No. A já vám musím říkat, odbočím, jo, ale já jsem teď vlastně po dlouhý době jsem viděla Saxánu, nebo Víta na koštěti. A viděla jsem, jak se budí princezny. A v té šípkové růžence, v tom, jak se budí princezny, tam jsem, protože když jsem na to koukala jako... Dítě. No. Mladší. Mladší. Tak jste pro mě byl totálně záporná postava, no. Samozřejmě. Vůbec jsem to neřešila. No. A až teď, když jsem to viděla znova, jsem docenila ten humor, který jste do té role vnes. Byla. A to samý v té Saxáně. A chtěla jsem vám říct, takhle po 30 letech tady... je mi to k ničemu. Ale já jsem vám chtěla říct, že, a to vím z vlastní zkušenosti, protože já jsem hrála princeznu jenom jednou v životě a pravda, moc mě to nebavilo. A když jsem viděla třeba film s Russellem Crowem Gladiátor, tak jsem si říkala, ježišmarady, ty kladný figury, to je tak strašně vlastně nudný nahraní. To ten Joaquin Phoenix, co tam hrál toho císaře, to byla úplná pecka, že? Vždycky tyhle ty role jsou zajímavější, to máte obrovský štěstí. Jo, díky mockrát. Ne, vy jste takový... To říkáte ve zralém věku, ale ten okamžitý efekt toho, když hrajete toho regulérního prince, anebo tohle kreténa, co jsem hrál já... Ale ty to se daleko líp hraje. Diametr, ale že se líp hraje, hele, k čemu vám to je? Chtělo se vám hrát prince? Ale tam nejde o to, co hrajete, tam jde, mluvím teď o výsledku. No. Pak jdete sama v dešti domů a můžete si říkat, to se mi daleko líp hrajou, ty kreténi. Toho nesou holky v náručí, hele, zpívají mu kolébavky a já, no, ne, se dobře hraje. Jednou to lidi ocenějí, já jsem vložil humor nějak. No. No to ne. Ta role má svůj honorář nejen těch penězích v tom dopadu u diváka. To tam jste vyřízená, tam jste zablbatečka. Ale někdo má ty blby rád. No někdo časem. Potom přijde babička a řekne, já vás mám ráda, no tak jak... No, to je prohraný. To, když hrajete jednou, tak lidi mají představu, že jste taková, to je síla té role toho charakteru. To je normální, já jsem taky takovej. Když někdo hraje takhle Grásly nebo v cizích filmech, tak taky na něj tak koukám. No, to je magie. To se člověk obětuje v podstatě. No. A teď mě utěšovat, že to bylo tenkrát docela dobrý. Já vás neutěšuji, já jsem vám to jenom chtěla říct, že prostě jsem až teďka docenila vlastně. Já že... vím, no tak to víte, no. Co s tím teď, jo? No dobrý, ne? To je takový jako... Je to co fajn, je na tom ne? Dobrýho? No tak kdybych vám řekla, víte co, já jsem viděla ty pohádky a vy jste mě nikdy nebavil, tak tak... No tak dobrý, no. No, tak tohle je lepší varianta, ne? Bych si řekl primitivní divačka, no. Škoda pro ní něco točit vůbec. A točíte teď něco? Ne. A já jen tak něco točit nebudu. Abych vám neskazil tu iluzi z té princezny. Lucie Zedníčková! Vodu. Máte tam.